Sero a vítám vás u další recenze. Já si myslím, že někteří z vás už čekali, kdy toto video přijde a plánoval jsem to přesně na tu dobu, co bude Typ 62 znova v obchodě. Typ 62 jsem objevil znova v obchodě i s legendární kamufláží Dragon v balíčku, kde ještě 750 goldů a 25 všech velkých boosterů za cenu 25 dolarů. Cena to je poměrně dobrá, já osobně jsem tento stroj kupoval za dolarů asi 50, když jsem ho kupoval poprvé, ale bylo k tomu asi nějakých 13-14 tisíc goldů. No, takže tento balíček se, ale dá se říct, vyplatí, protože ty boostry se nedají jen tak sehnat, ty velký. Tak, co je to vlastně za stroj? Je to light, byl to první high tierovej light a první čínský tank ve hře. Myslím si, že byl dřív než typ 59, což se možná pletu, a možná byl typ 59 první. Nicméně toto byl první high tierovej light. To znamená, že jak jste teda z těchto informací si mohli odvodit, jedná se o Tier 7 čínský lehký tank, prémiový samozřejmě. Tento stroj je pro mě nejoblíbenější stroj ze hry. Když se podíváme do statistik, vidíme, že s ním mám přes 2800 bitev. Je to můj nejoblíbenější stroj, a to z toho důvodu, že ty prémia, který hodně vydělává, je zábavný a dokážete s ním rozhodovat bitvy. Rovněž tak vidíte, že mám na něm taky 4 miliony expů. Jako jo, pár desítek bych si za tuto částku udělal. Nicméně ke stroji. Nejdříve se podíváme na jeho dělo. Je nás teda o sedmičkové dělo, které je, pokud se nepletu, 85 mm. A to dělo se jmenuje Gun 85 mm Type 62. Je to dělo, který byl v historii několikrát zlepšený. Když ten stroj přišel do hry, vlastně na začátku čínského roku, v roce, myslím, 2016, tak tento stroj byl v podstatě o dost stejný, než je teďka. Měl alfu 180, ne 200, měl, tuším, 11,8 rate of fire, ne 12,75. A penetrace byla stejná a myslím si, že hodnoty přesnosti a doby zaměření taky. Nicméně tomuto stroji teda zvedli tím, že mu zvedli alfu a že mu zvedli rate of fire, mu brutálně zvedli DPM jako tenkrát. To byl první buff. Každopádně to dělo. Nabíjím 4,7 sekundy, pokud se nepletu, nebo 4,3. Já si nikdy ty reloady nepamatuju, i když to je takhle můj nejhranější tank. Co se týče penetrace na APčkách, to není nic moc. Je to 145 mm, nicméně vidíte, že ty hity, které mají 250, to brutálně kompenzujou. A tenkrát, když byl ten stroj ještě ve starém matchmakingu a mohl potkávat devítky, tak jste i ty devítky mohly párat. Samozřejmě ne všechny, nicméně s 250 mm nemáte problém probít IS-3, IS-6, KV-4 tepředu, naprosto. King Tigra na vrchní plát klidně. Brutální. Hečka, 43 mm penetrace, dá se to používat na zadky nějakých tanků, na špice, na růčka. Tak, zvýší vám to alfu o stovku na 300, takže to DPM s těma hečkama je ještě mnohem větší. Přesnost nebo rozměření je 0,339. Dílo je přesný, když doměříte, který přičemž to doměřování trvá krátkou dobu, 3,5 sekundy z maximálního kruhu, takže reálně kolem 2 sekund máte doměřeno, což je opravdu hodně. Tento stroj, nebudeme se pak dívat na jeho pancíř v Armor Viewru, protože ten tam skoro žádný není, ale tento stroj disponuje 6 stupní deprese a 15 stupní elevace. Ta deprese je načiněna docela slušná, sice ty 52 má 7, ale dá se s tím operovat i před nějaký menší kopečky, i když není to třeba jako růčko, který má tuším 8 nebo 9. Tak, podívám se celkově na, co říče výdrže a takhle. Stroj má 1150 HPček, když tento stroj přišel do hry, tak měl 1000. Takže mu to zvýšili, tento stroj má přesně o 150 HPček víc, než mají všechny další sedmičkový lighty, protože i špic, i T7, i LTTPčko mají 1000. A vy máte například stejně HPček, jako má T43 nebo T20.
Jo, takže má to trošku víc HPček, než by to mělo mít. Pancíř ze předu, tady je 35 pod úhlem, ale jako je to light, takže pancíř fakt žádnej. Na věži 45, na boku a na zadku podvozku je 20, což se dá párat héčkama, a na boku věže 35 a na zadku 20. Celkově ten stroj zezadu se dá naprosto bez problémů párat héčkama, do boku ta věž, pokud máte trošku silnější héčka, a pak samozřejmě tady ten prostor mezi touhle částí a těma pásama, tak sem héčka nejsou vůbec žádný problém. No a frontálně ty héčka, pokud máte třeba KV2, nebo takový ty věci, co mají vysokou pene na héčko, jako třeba ručko a takhle. Každopádně, tady máme ten mantlet, který dokáže sem tam něco odingat. Můžeme se schválně podívat. Já mám s tímto strojem za 2800 bitev 3 ocelovky. To znamená, že sem tam to něco ocinká, ale obecně za to, ten mantlet je jediný místo, který může cinknout na tom stroji. Fakt, víc jich není. Tak, dál máme motor. Motor, vidíte, že je motor pětkový, což je o 2 týry níž, než je tento stroj. Motor s tím, že tam mám oba benzíny, tak motor má 485 koní. S tím, že když to zkombinujeme s váhou tohoto stroje, tak tam máme někam kolem 25 koní na tunu. Je pravda, že to je trošku pomalejší než třeba LTTBčko, ručko nebo lightweight, který má kolem 30. Nicméně tento stroj, co si budem říkat, je to spíš metko než light. Je to hodně pohyblivý metko a jako metko ho už řadím jenom kvůli tomu, že má takhle výkonný dělo na sedmičkovýho lighta a tolik HPček na sedmičkovýho lighta. Obecně lighti měly mít asi trochu větší maximálku než je 60 a trošku silnější motor než je 25 koní na tunu, ale i tak tenhle stroj, nebudeme se nic nalhát, je OP, a kdyby měl ještě maximálku třeba 70 a třeba 30 koní na tunu, tak tu máme definitivně nejlepší sedmičku. Co se týče otáčení, tak tento stroj se otáčí, nebo se podvozkem otáčí neuvěřitelných 70,5 stupňů za sekundu. U věže to je potom 60 necelých stupňů za sekundu. To znamená, že vy se za sekundu, když se otáčíte i podvozkem i věží do stejné strany, tak se otočíte 120 stupňů za sekundu, takže za 3 sekundy se dělem otočíte kolem své osy. Není vůbec žádná šance, že by si vás někdo utočil, a naopak vy budete ten hlavní subjekt k obtáčení nepřátelských tanků. Můžete si utočit ISK, Tigry, prostě naprosto bez problému. Tento stroj, jakož disponuje tak velmi, fakt velmi dobrým DPMkem a brutální penetrací na heatu, tak vy jste například schopen, když najedete na plnou T44 a oba dáte první ránu ve stejný moment, a pokud vy všechny probijete, vy jste schopni si ji ustřílet. A to má T44 250 HPček víc. A vy jste schopni z tohohle souboje vyjít vítězně, protože máte prostě ty hýty, který můžete párat klidně i do předku věže. Není vůbec žádný problém. Co se týče vybavení na tomto stroji, tak tady určitě optika. Na lighty optika prostě musí být. Zvedne vám to dohled na 7. týru skoro na 300 metrů, což je fakt hodně. A s tímhle strojem v kombinaci, že má ještě fakt výborný camo bonus, má druhý největší camo bonus po E25 na týru. Takže E25, pak je tohleto, pak je tuším T7-1. Typ 62 má brutální camo bonus a velmi dobrý dohled, takže s ním můžete hrát i ho čistě jako spotera přes křovíčka. Pokud jste třeba pasivní spotter, tak tam můžete dát třeba i bino. Nicméně já fakt doporučuji to hrát i jako velmi schopného damage dealera, to znamená přes optiku. Potom určitě nabiják. Nabiják je nutnost taky na všechno, aby se vám zrychlil reload. A tento stroj má možnost namontovat vertikální stabilizátor, což je duším jediný ze sedmičkových lightů. Myslím si, že T71 taky může dát stabík, ale to si nejsem úplně jistý. Ale u toho typa doporučuju tam dát ten stabík, protože se za A markantně sníží aim time a celkově to dělo je potom o dost přesnější za pohybu. Takže tahle trojkombinace je za mě úplně nejlepší. Co se týče provizí, tak tady doporučuji dát oba benzíny, abych trošku zlepšil ten trošku slabší motor, a pak velký žrádlo, abych
zlepšil všechny atributy stroje. Dá se tam vozit, třeba i místo toho malého benzínu se tam dá vozit ten protective kit, protože tenhle stroj chytá co rána do zadku, tak dostanete motor, protože ten motor má hrozně málo HPček. Co rána do levého boku, což je tady, tak je munice. Co rána zepředu do této strany, kde jsou tady ty dvě kukátka, tak tady je řidič. Takže tenhle stroj opravdu hodně schytává moduly, ale já jsem radši obětoval ten protective kit, radši se budu opravovat, ale pro mě jsou lepší ty benzíny. Případně opět malý žrádlo místo malého benzínu, záleží na vás, co preferujete a co vy uznáte za vhodný pro tento stroj. Co se týče munice, stroj dispo na 47 kousky munice, já to vozím teda 20-27. Ty hity, já jich tam fakt doporučuji vozit hodně, protože s tímto strojem není problém dát na střílet 3,5 tisíce damage. A když jste v osmičkách a ty damage střílíte proti IS-3kám, právě KV-4kám, takovým těm tvrdým tankům, tak ty hity jsou opravdu potřeba. A víte, že jsou velmi levné. Dřív ty hity stály 4400 kreditů, pak to zlevnili na 2,8. Takže i když goldíte, tak jste schopni jít za hodně do profitu. A vidíte, že ty APčka jsou skoro zdarma. Že když máte bitvu, kde nastřílíte a střílíte APčka, tak ty profity jsou pak velmi zajímavý potom, jak uvidíte v replayích. Consumables, tak tady to je jasný. Duo balíček, neboli opravák, multifunkční balíček a adrenalin. No a co se týče kamufláže, tak tento stroj právě má k dispozici legendární kamufláž, která se jmenuje Dragon, introduced for Chinese New Year v roce 2016. VGčko se zařeklo tenkrát, že to kamo už nikdy nebude dostupný, poprvé bylo dostupný na Blitzfair na přelomu roku 2016 a 17, kdy se dal koupit za goldy právě tady. No a teďka ho teda dají rovnou s tím kamem, takže tady VGčko trošku takzvaně, pardon za to slovo, nasralo na hlavu všem, který mají tenhle stroj právě z první příležitosti, když šel koupit, ale co. To kamo je fakt hezký, je tady drak, dělá to stroj takovýho docela vzhledově zabijáka, bez té kamufláže teda vypadá normálně jako normální čínský tank, taková ta tmavší zelená. Tak jo, to by bylo teda, přemýšlím asi tak všechno z povídání z garáže. Podíváme se na tři replaye a potom na konci si ještě s tím zahrajeme live samozřejmě, abyste viděli, jak se tento stroj chová přímo naživo v rukách. Troufám si říct lightkaře, protože 6000 bitev na lightech nemá úplně každý. Tak jo, jdeme na to. No a první bitva, nacházíme se na mapě Black Goldfield, neboli ropný pole, myslím to je. A nacházíme se teda jako low tier tank v této bitvě. Začal jsem trošičku, ne úplně na začátku té bitvy, protože takový ty přesuny jsou prostě strašně nezajímavý a vlastně jsem vás přenesl už rovnou do akce. Když jsem se s tímto strojem najel tady na mid a hnedka tady využil toho svého velmi pěkného DPMka. Jak vidíte, tak si to šlhá docela rychle, 43 reload s adrenalinem, to už je 3,5, což jako nabíjet 3,5 sekund salfu 200 je velmi, velmi dobrý. Nebo to je fakt 4,7 to bude, myslím. Já jsem fakt strašný, já si prostě nebudu pamatovat ty reloady. Vždycky, já vím tu hlavní cifru, ale to desetin číslo vždycky mám dilema mezi dvěma číslama a většinou to je zaviněný tím, že si to pletu s podobným reloadem jiného stroje. No a každopádně, tady jsem už udělal trošku progres, potřeboval jsem se střílet do toho ISka. No a tady to STAčko teďka jenom čekám, až udělá chybu a vyjede mi tam, aby ho mohl zabít. Tu chybu bohužel pro mě udělal, ale já jsem nestihl zareagovat a nestihl jsem ho zabít včas. Ta 43, tady třeba mě dingla, buď trefila strašně na uhlovaný vrchní plát, nebo mi trefila nějaký blbý úhel na věži. No a nyní to je 3v4, s tím, že mají ještě HPčka a já musím ujíždět. Já teďka, když se podíváme na minimapu, tak teďka za mnou tam byly heviny. Dvě heviny, byla tam jsem IS-3, ještě něco, tady co šťastná rána. A já teda musím ujet za těma heavinama, protože potřebuji, aby oni tankovali ten damage, a já si mohl střílet. Takže jsem si zajel, nebo dojel jsem za tím IS-kem, vidíme, že obě ty na IS-3 mají stokový děla, takže jsem
moc nevěřil, že v té bitvě něco udělají. No a teďka tady se budu snažit střílet tu 43. Hítem do věže, není žádný problém. No a tady teďka ta jistrojka, víte, ty hity jsou prostě úplná krása. Je to krása jima střílet. Tady nevím tohle kam šlo upřímně. Buď jsem trefil tu už tu část té štěky, která byla vlastně za mnou, takže tam byl strašně velký úhel. A nebo jsem trefil ten pás, který tam slouží jako spaced armor. Tady jsem mu asi taky trefil ten pás, protože ten pás, co má ta jistrojka na předku, tak by teoreticky mohl požírat ten hit. No. Tady teda se stane to též, nebo tady jsem ho spíš trefil už věž. Každopádně není to 2v2, s tím, že ta 44 mě teďka trefila, ISko se tady hloupě seklo a teď už jsem věděl, že ta bitva stojí čistě jenom na mě. Tady jsem si tady na tu jistrojku, opět jsem jí dingl. Fakt tohle bylo spíš RNG smůla. Naše ISko střílí Hčka, prosím pěkně, ano, takže teď jsem se divil, že ta 44 to ISko neschodila dolů, protože já bych teďka tou 44 tak zabiju mě a pak se frontálně postavím tomu ISku, který stejně nemohla zabít. A tady uvidíte to, co jsem viděl. Co jsem říkal teda, jak si snadno ustřílet 44. Ona tady pokazala ránu, předtím jsem jí dal ještě vstupní ránu a teďka já jsem znegoval tu jeho nevýhodu rychlého reloadu, takže jsem si zajel, tady jsem bohužel dignul, on mě trefil, nicméně touto ránou jsem ho už zabil, takže docela pěkná bitva průběhově, sorry, že to komentuju jak Tatar, ale já jsem nemocnej, jak jsem vám tam na začátku do titulku psal, takže to je takový celý složitější, hůř se soustředím. 3500 damage, první třída high caliber, hrál jsem teda sám, v podstatě jenom ta 43, jinak ten tým se moc nepochlubil, 3000, skoro 900 kombinováno. Druhá bitva, to je na mapě Pouštní písky, jsem v chatě s Kubou, který řídí taky Dragona, četa Dragonu, můžu doporučit, četa Dragonu je velmi zajímavá kombinace, obzvláště když si třeba najedete na Kenix Tigra, do půl minutky si ho rozsekáte, on vám nedá ani ráno, no to je jedno. Každopádně rozdělili jsme se samozřejmě na tu poušť a tady se netko byl centík, takže já si nabijím adrenalin, abych si ho mohl sfarmit a farmím si nějaký jednoduchý easy počáteční damage, dávám mu track, aby damage, který do něj dají spojenci po tom, co byl mnou trackly, aby se počítal mě do zkušeností. Vlastně teď jsem zjistil, že se mu dá i dávat damage přes ten pás, takže jsem mu dával retrak vždycky, rovnou i s damagem. Tady jsem psal, co si do chatu. To asi Kuba nebyl na Discordu, takže jsem mu musel psát. Je to dost možný. No a tady si nabiju heaty a Black Prince, který má frontálně 152 mm, to znamená, že bych ho ABčkama neprobil. Tak ho teď budu dingat hítama, protože jsem mu trefil zase úplně nějaký random, nevím co. A vidíte, že ho můžu párat i do mantletu, celku bez problému. Ten panther si tady prostě řekl, že mě vytlačí, tak... Co se dá dělat? Tady jsem zabil toho Borise, vytřel jsem se do něj Hčko, ten panther tady celou dobu do mě nějakým způsobem tankoval. Já jsem mu to chtěl trochu vrátit, nicméně já se nemůžu přetlačit panthera s typem, že jo. No a tady si najedu na tu IS-2. IS-2 trackla, je to těžký, já mu dám ještě tady, nebo já jsem chtěl dát track, bohužel jsem ho netrackl, kalibr tohoto dělal očividně nestačí na tracknutí IS-2. No a to už nechávám bejt, nechávám jí Kubovi a budu tady zabíjet to Black Prince, nebo se o to aspoň pokusím, pokud ho opět nebudu cinkat, nicméně do boku už to není problém, nerovnul jsem si, nicméně co se dá dělat. A tady nabiju Adro. A dostávám se tak, aby na mě nemohl ten Kenix Tiger tam za mnou. Zajíždím si opět, aby na mě nemohl ten Kenix Tiger a si pustit toho Panthera. Zajíždím si tak, aby na mě ten Panther za mnou nemohl. To jsou už takový detaily, které prostě zvládám úplně automaticky. Já si to často ani neuvědomuju, prostě když máte s tankem skoro 3000 bitev, tak se ho naučíte tak perfektně hrát a využívat tak perfektně těch herních mechanik prospěšných pro ten daný tank, že to pak vůbec si to neuvědomujete. Já tyhle ty věci, jak jsem teď popisoval, takový to schovávání, aby na mě nemohlo víc tanku a tak dělám už naprosto automaticky. A tady mi už trochu teklo do kalhot, protože Panther má velmi dobrý DPMko, s tím adrenalinem by mohla být něco kolem 3 sekund, což je fakt málo. Tady
pokazil ránu, respektive jsem ho vybejtil a já ho tady můžu parat hítama. Teď jsem o něj na dvě rány, on je pro mě taky na dvě rány, pokud se nepletu. A teď si řekl, že na mě najede. Já jsem mu dal teda vstupní, ale než on stihl přebít, tak já jsem ho zabil. Takže to byla tato bitva. Tohle už bylo teda M-ko, skoro 4000 damage, high caliber spojenec, protože jsem střílel do hodně enemáku. Vidíte ty výdělky, prostě 130 hrubýho a 93 čistýho. To je prostě něco neskutečného. 1433 base expu a přes 5000 kombinovaného damage. Tak a třetí bitva se nachází opět na této mapě na pouštních pískách, ale z druhé strany. Tentokrát to koukám solo bez chaty a myslím si, že to možná bylo i hraní na streamu teoreticky, protože já v podstatě nehraju bez chaty jinde než na streamu, protože vždycky streamuju v takovou hodinu, že většina lidí nemá čas. Každopádně jsem si dal sem k tomu letadlu a že tady hned si nastřílím nějaký damage. APčkem jsem střílil do toho Jahpantra, to nevím proč jsem udělal, to jsem musel vědět, že to prostě neprojde. No a ta Rudy tady dělá nějaký YOLO kamikaze, tak jsem mu dal hned vstupní. A tady dělám tyhle ty kolečka lightovský. Cink do boku, 54 mod jedničky, fair enough, hold, nemůžeme vycházet všechno, i když ten bok očividně fakt nemá víc než 145 mm. Hítem do boku jak pantra, nevím proč, asi jsem prostě si chtěl nějak nahonit ego tím, že budu střílet hýty do boku. Už takhle dost papírovýho tanku, minimálně na tom boku, nevím, co se dá dělat. No a teďka tady udělám docela agresivní nájezd na tu rodinu, kterou se mi podaří zapálit a pomocí adrenalinu mu dát tady ještě jednu ránu. Ten panter, teďka možná ještě jednu, ano, ještě jednu. Bohužel i ta Rudina, i ten pater mě za to potrestali a teď využiju té své velmi dobré pohyblivosti, abych se odsatě zdechnul. Velmi šťastná rána, za jízdy jsem trefil pixelshot na toho pantera. No a tady ta stoková 29, já jsem chtěl tracknout, ideální dá damage, bohužel se nestalo ani jedno, pouze se mi ten pás poškodil. A on tady jak zajížděl, tak mi v podstatě ukázal podvozek, ale jako podvozek přímo ze spoda, jak jsem tam dal hečko s tím, že jsem ho zapálil, takže to byl druhý podpal v této hře. No a ten panter tady, teď jsem mu dal track, naše 43 teďka bohužel umře, nicméně já se ještě stínu dát jednu, dvě rány do toho pantera, dvě, a stínu ještě ujet. Ten tygr tady, teď jsem se bál, že už tady bídně zhynu, nicméně se mi podaří ještě tady ujet, bohužel to jisko mě tady zablokovalo, nicméně zabil jsem tygra. A teďka už to je to 5v3, tam ten mod by to, kdyby tam nebyla ta naše IS-3, kdyby byla ve stoku, tak by to asi ještě mohl vyhrát, jinak už asi blbě. Takže tady jsem začal párat teda toho moda, on se na mě ještě začal točit, ale ne. Teď už radši hítama, protože ten mod dokáže dingat do té věže fakt i těma APčkama, vidíte, že ten bok té věže je i s těma APčkama docela rudej. No a teď ještě nabiju rychle adro, dávám track 29, aby opět, když dá dojít někdo damage, aby se to počítalo mě do expu. Jedu po panterovi, protože je nebezpečnější kvůli DPMku, zabijím pantera a ještě, myslím, tady stihnu opět jedno to Hčko do té 29 a ještě jednu ránu asi stihnu ho zabít. Takže toto byl taky docela pěkný play s typem, opět skoro 4000 damage, opět vidíte brutální výdělek, high caliber samozřejmě. No a teďka teda se přesuneme na jednu nebo dvě, spíše dvě živě komentované hry, které tady přímo zahraju. Tak, pustíme se teda do těch dvou komentovaných, živě komentovaných bitev. No, Rockfield. Relativně na topu, 3 sedmičky proti, mají špice a LTTBčko, ten špic mě moc netrápí. To LTTBčko bude trošku problém, protože ho budu muset goldit, ale bych ho probil. No, tak logicky pojedu doleva kam jinam. Vidím tam asi rychle aktivní spot přes ten balkónek, pak spadnu dolů, vezmu to zpátky na bázi, vezmu to midem, je spot nahoru. To jsem přesně potřeboval, aby mě tenhle tady neto nezablokoval. No. Snad tam to LTTBčko nepojede taky s tím špicem, protože bych tam dostal hrozně poprděl. Tak. Můj plán byl hodit spota tady, spadnout dolů, vzít spota přes mid. Bohužel budu muset projet kepem, ale co se dá dělat?
Na 2 sekundy jenom, tak. Spotnout vršek. Tak. No, týpek si řekl, že si mě sfarmuje. Já říkám, nesfarmíš si mě. To nebyl smart move tyhle, co? Pak to je tady. Maši! To se klídek, jo? Track. Na track. Vstřelil. Stihnul, jo, dobře. Teď jsem ho chtěl tracknout, to je jedno. Schovám za ten kotvolu. Tam trackne vnější kolečko. Zase budu muset nechat trefy, ale budu muset jít pryč, protože jinak krátečku stihnu. To je ten špic. To se můžu rozhéčkovat a zdramovat, to je nějakou problém, jo? Hop, tak, dám ránu, si počítám. No. Zůstanu toho ATčka tady. Track. Vyžeru kill na to KVSko. Vyžeru si kill na to Arla snad. Ne. Ještě zkusím aspoň sežrat damage do toho ATčka. Adrenalin, heaty a jeden. Nemusím ani hýt. Děkuju, že si do mě strčil, což kámo. Tak. A samozřejmě, že celku povedená bitva. Viděli jste úplně přesně, jak se dá ten stroj využít. Mám první třída, 4000 damage, vidíte ten profit jako. Podíváme, tak to je úplně brutální tyhle ty hodnoty. No, tak první bitva super povedená. Ještě dáme druhou teda. Tady ty matchpicking už horší, mají taky typa, mají Drákulu, mají 2 Pantery, 43, mají tanky, který mají DPM, a docela pancíř. To tomhle stroji nesvědčí, tenhle stroj rád potká pomalejší stroje, případně papíráky. Plus ještě my máme Panther Sifla, což je naprosto nepoužitelné v sedmičkách. No tak. Pojedeme na mid. Pojedeme na mid. Uděláme tam zase rychlej spot. Vezmu to teďka tady za tímhle baráčkem doleva. Hodím spot přes mid, vezmu to ještě za tím vnějším domečkem doleva, tak. Tady potom ridgelineu. Čekuce. Co šťastná rána. Já doufám, že ty jich metka budou nahoře, takže si tady budou nafarmit nějakým způsobem nějaký damage. Teď to můžu udělat tak, že se bude tu tady kousek dál a budu to hrát na kamo. Vážně nespodne ten... Trošku problém. Nevím, jestli ten chlapec ví, že právě si podepsal ortel smrti. Radši jít tam a víte. KV2 vystřela, ale ona má malý dělo, takže... Nějaký problém je dá, když tak za 300. Znovu. Teď bych se ho rád tracknul. Super, to byl můj spot, protože jsem se ho trackl předtím, než ho ten blaze trefil, takže paráda. Tak. 43 uvidím tady pod tím vagónem. Track. Bez problémů a zbývá Panther. Naprosto jednoduchá hra, kde nebudu mít moc damage, ale zase jste viděli ten spotící potenciál toho stroje, potenciál tohoto DPMku. Tady jsem si dal zbytečně auto-aim. Na track zase. Trackovat je vždycky dobrý. Nestratí se to. Easy, to si musím si vlastně.
Takže dvě takové povedené bitvy, ta první byla fakt jako pěkná. Ta se nestává každou hru. Tady 2000 damage, 500 spot, první na všechno koukám. Kromě killů. Tak jo, takže to byly tyto dva komentovaný, live komentovaný replaye. Tak jo, já doufám, že se vám toto video líbilo, že vám případně pomůže při rozhodování o koupě tohoto OP stroje. Pokud ano, pokud se vám video líbilo, můžete ho odhodit lajkem. Uprostřed tohoto videa nyní máte, nebo uprostřed obrazovky, máte tlačítko odebírat, abyste nepřišli o další videa z mé tvorby. A kolem máte nějaká další videa, určitě tam bude nějaké video právě s tipem, pokud byste chtěli vidět i třeba nějaký zajímavý replay. Stačí na ně kliknout a video se vám zobrazí. Tak jo, já vám ještě jednou moc krát poděkuji za sledování, kupujte tenhle OP Beast, já jsem Xero a budu se na vás těšit někdy u nějakého dalšího videa. Zatím se mějte moc hezky a ahoj.